Dobrý večer, přátelé. Už jsem tady zase zpátky s vámi a připravila jsem si nové téma. Je to takové téma, které mě teď zaujalo, protože jsem něco viděla na, na YouTube a zároveň jsem si říkala, že se to dá spojit s Parkinsonovou chorobou. Takže je to závislost nás všech na dopamínu, která je přímo zakódovaná v naší biologii a jak tahle ta závislost se, se projevuje v celém našem chování, až do toho sociální chování, až do toho, jak my teď prostě ruinujeme i planetu Zemi. Je to tam zakódované a já vám to teď vysvětlím, jak jsem to pochopila. Takže ta, ten dopamin je neurotransmetor, který se vytváří v, v buňkách v mozku. Jsou to speciální mu, buňky, které se nacházejí úplně ve středu toho, toho mozku a říká se té části eh, stri striatum. Stri a ah, jsem to zapomněla. Eh, stri striatum, striatum. Je tam Triatum, jo? Protože je to z, z, vytvořený ze třech vrstev, ze třech částí. A je to zajímavé, že to odpovídá i e, tělu fyzickému, emocionálnímu a mentálnímu. A tahle, cta, tahle cta část mozku vytváří ty buňky e, toho plezíru, té radosti, toho, toho, toho krá, těch krásných pocitů, e, které, na, který, na kterých jsme závislí. A ten dopamin je teda nejen neurotransmiter, že přenáší prostě ten krásný pocit toho, té radosti, té vášně, toho, toho plezíru, té, toho krásného pocitu, ale zároveň i um, přenáší uh, ty informace o tom, jak se pohybujeme uh, na celý pohybový ústrojí. Takže ten dopamín nám prostě dává, když se nám tam vyleje nebo je tam prostě v tom mozku, tak nám dává to potěšení a příjemný pocit, až takový blaho, blažený pocit, pocit satisfakce, pocit naplnění. A je to tam zařízený tak, že on tam musí být, abychom měli chuť do života, neboť on řídí pět našich základních potřeb, abychom vůbec jako druh přežili. Takže on řídí, ten mozek řídí to, že budeme jíst, že, se budeme, prostě, že se budeme, že budeme jíst, abychom prostě byli zdraví a měli energii. On řídí, že se budeme rozmnožovat, že budeme mít ten sex. On řídí to, že, se, že chceme být důležitý a dokonce až šéfem našeho, našeho klanu, naše, naší tlupy. On řídí ten pocit, že potřebuju všechny informace k tomu, abych přežil, protože to je prostě zásadní a on řídí, tu pátá věc je, zřídí to, že si ten život zjednodušujeme, abychom se nevyčerpali energeticky. A já to teď proberu každý ten, každou tu, tu důležitou věc tady, co řídí ten dopamín, abychom si to prostě hezky ukázali. Jak to tady mám? Takže ten dopamin je tady k tomu, abychom přežili, abychom dělali všechny ty věci, které jsem teď vymyslela, a my máme z tohoto potěšení, proto to děláme. Takže náš mozek tam má ty tři části v tom striatum, striatum. A teď se stal, téměř nepřítelem planety Země. Tam, co se tam teď tvoří v tom mozku, to nás prostě úplně prostě zbláznilo, protože ten náš mozek chce pořád víc a víc toho dopaminu. On chce pořád víc a víc toho plezíru, toho potěšení a proto my to tak strašně všechno přeháníme, že konzumujeme všecko víc a víc. Je to, prostě, je to prostě začarovaný kruh, protože ten mozek chce víc víc, on neví, kdy má dost. On chce víc víc, aby přežil. Jinak by měl pocit, že umře, když nemá dostatek toho dopamínu. Takže se to prostě projevilo na vší naší konzumaci. Na konzumaci jídla, jsme obézní, na konzumaci sexu, to si tam potom vám řeknu ty čísla, kolik je pornofilmů na internetu, na, na, tom, že chceme dominovat pořád všechny ostatní, že je chceme používat jako, jako naše, jako zdroje naší energie, že chceme být pořád jako jsme jako by lídnější. prostě chceme to mít všecko zautomatizovaný ten život a prostě jako se nenamáhat a chceme, a jsme úplně závislí na tom množství těch informací, které chceme ještě víc a víc. Zase jsem to řekla jen tak zjednodušeně, půjdu na to teďko eh, do detailu. Takže ten první put, vlastně jsou, je to takové pudové jednání, které vůbec nemá, není možné ho ovlivnit nějakým, to samo o sobě je automatizovaný. My můžeme potom, když jsme vědomější, reorientovat ty pudy na nějaký vyšší hodnoty. Takže jdu na ty pudy. Takže ten put toho j, jako se dobře najíst a najíst se hodně, jíst, jíst, jíst. Je to vlastně základní potřeba že jo, k přežití, ale ten striaton, striaton v tom mozku chce pořád víc, víc. Proto jsme takový jako přejedený. Jo? Chce, chceme se pořád víc, víc naplňovat. A ti, co jedí úplně bezmyšlenkovitě u televize, u mobilu, tak prostě vůbec neví, co všechno snědli. Že jo? Kolik toho snědli? Vždycky toho sníme teď už aspoň třikrát tolik, než potřebujeme. Takže jíst, jíst, Uh, jíme ty ty buráky u televize. Já teda na televizi nekoukám, a já to nejím, ale jako tak to, tak, to tak slyším a vidím kolem sebe, že každý šustí s nějakým pytlíčkem. Uh, a, a lidi se vrhají na jídlo, mají na to málo času, jedí v těch jídelnách, prostě překotně, hltají uh, a a prostě ne, je, je to prostě takový jako žraní bez bezvědomí. Takže tady v tomhle případě určitě zpomalit, dávat si menší porce, jíst vědomně ve smyslu, že si prostě užívám té chutě, kterou právě mám v puse a prostě si dělám plezír, to potěšení, tu radost z toho, že to žvýkám, z té konzistence, z té vůně, z té chutě. A udělám si dopamín, prostě ten plezír, tu, tu, to potěšení si udělám tím, že budu jíst vědomně. A tím se nahradí ten, to, to velký žr, ta velká žravost do toho naplnění, jak to potřebuje ten náš ten zvířecí put. Tak to by bylo k tomu jídlu. A teď si podíváme na ten sex ten půd zase chce, prostě je potřebuje rozmnožovat se. Tady jako, aby se tady ten život přežil, tak se potřebuje duplikovat to ADN a čím víc rozmnožím, čím víc se duplikuju, tím jsem jakoby důležitější. Při každém tý, tý, tom rozmnožování jsem, mám ten plezír úžasný, to blaho při tom sexu. Je to vlastně taková odměněná, za to, že mám ten život jakoby normální. A ta odměna to je ten blažený pocit toho dopamínu. Někde jsem vyčetla, že dneska je 136 miliard pornofilmů na webu, což je polovina všech těch dat, které tam běhají. Což je prostě, to je prostě dramatický. Takže ta primitivní společnost pochopitelně byla založena, jako tam ty půdy museli fungovat, protože tam byla velká umrtnost a ten samec prostě se potřebuje rozmnožovat, jako všichni se potřebují rozmnožovat. Čím víc dětí, tím jsem důležitější, čím víc žen, tím jsem, nebo samic, jsem důležitější a, a mám víc toho plezíru, toho, toho potěšení. A moje dynastie teda nevymře, a, a já tady jako prostě se reprodukuju, a tím jako by ta existence a ten úkol je za, zařízený. Je zajímavé, že čím, má, čím víc má dětí, tak jako tak to bylo v té v v historii, tím má větší sociální postavení, větší možnost na přežití, protože ty děti se budou starat větší postavení, větší sociální výhody. A to už vidíme teda zase v té naší společnosti, i když nemáme tolik dětí, ale toho sexu máme teda hodně. Takže ty sociální výhody, ty lepší platy a najednou se můžu stát opravdu tím dominantním, tím dominantním samcem nebo samicí. A, a jakmile se stávám dominantní, důležitý, šéfem toho rajonu, rajonu, tak zase mám z toho ten další plezír, protože to je plezír, že tady existuju a dominuju. Tak to je ten další, být šéfem té tlupy, být ten, ten první samec, mít hodně žen, hodně dětí, velké stádo a Stát se šéfem toho svého teritoria, šéfem toho svého revíru. Čím, čím víc jakoby stoupá v té hierarchii a v té síle, a to máme teď všude, to je prostě jako hodně, velký, hodně velká problematika, že všichni se spotřebují zviditelnit, být důležitý, být šéfem, mít postavení, mít větší platy, větší auta, větší domy, být šéfem a to všechno je strašně drahý na tu energii. Prostě to prostě zhuntuje celou planetu, že jo. Takže eh, abych se cítil a měl ten dopamin, tak je tam, jako se bůší, bůšíme se do hrudi a chceme být čím dál tím víc vidět, slyšet a být důležitý. Takže čím větší šéf v práci, tím zase větší uznání sociální, větší výhody, nějaký bonusy, uznávání na těch, a potom dostane i to, jakoby to uznání na sociálních sítích. A ti, co jsou jako třeba maličký, ale mají ty lajky na těch sociálních sítích, tak se najednou cítí důležitý, veliký a zase se jim tam vylejvá ten dopamin. A když potom ty lajky nemají, tak jsou smutný a v depce, že jo? takže prostě jim chybí ten dopamin. A takže zase i v, na těch sociálních sítích jsou vlastně ty lajky, to jsou ty odměny, ty dárečky, ty vyšší, to, je zase, to, zase ten plezír a ta, to potěšení. No a když se potom podíváme na, ten, na, na, to, na tu konzumaci všech těch věcí, které potřebujeme k tomu, aby jsme se cítili důležitý, všechny ty, tady barvu na vlasy a tady krásný kabáteček a, a, a velký auto, a, a luxus, a, a všechno automaticky, je prostě největší komfort, tak každý ten nákup nové zase vytvoří trochu toho dopamínu, nebo hodně, ale nikdy to nevydrží, protože potřebuje další, další, další. A tak vzniká ta, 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 ten konzumerismus veliký. K tomu, jako když teda jako jsem ten velký pán, tak se nechci namáhat. Každý, jako kdybychom se dívali na ty zvířata, tak oni kdyby se uštvali, tak by třeba chvilku neměli sílu a mohl by je jako dopadnout nějaký predátor. Takže i v tom systému našem, v tom stri tomu tam se prostě, tam je to zařízen tak, aby jsem. Šetřil svoji vlastní fyzickou, psychickou a mentální energii, abych se ne, neunavil a všechno měl jakoby zjednodušen. Takže, jestliže mám, jestliže mám spoustu vychytávek na to, abych si zjednodušila ten život, abych se nenamáhala, tak mi to dělá taky plezír, že si můžu najít počasí v telefonu, místo abych šla otevřít okna podívala se z okna. E, nebo všechny ty, ty ta domotika teď, jako na, prostě na zavolání se rozsvítí e, televize nebo počítač. E, všechno je ovládané na dálku, topení okna a tak dál. E, auto, auto do práce, na kole už nejezdíme do práce. Prostě je to všecko tak, aby jsme se nenamáhali. Jo? A to není jakoby vynález, to je, to je prostě put, je to prostě potřeba toho mozku, aby tam byl ten plezír z té jednoduchosti toho života, z toho ušetření té mojí energie. A za pátý, co je tam zakódovaný, že, že když budu všechno vědět, tak přežiju lépe a déle. Když budu vědět, to znamená pro ty primitivní, to bylo, když budu vědět, čí je tahle ta stopa tady v tom bahně, jestli je to predátor nebo je to moje budoucí kořist a já z toho budu mít jídlo, tak já, se, já mám tu správnou informaci a a můžu přežít, jo. Tak to je takový ten základ. A no, a když bychom se dívali, jak my teď se ženeme za těma informacemi, já jsem teda docela taky, mě to tak baví, pořád vědět něco víc, víc, ale je to, je to zase je to závislost a dopamin určitě se vylejvá, protože když něco, tohle, když jsem našla tenhle tu informaci, tak prostě jsem se zaradovala a, a hned jsem to s váma chtěla sdílet, protože mě to vylilo nějaký dopamin. Prostě měla jsem z toho ten ten plezír, to potěšení, že hů, tady jsem přišla na něco, co je důležitý a s čím se můžu, co můžu sdílet a co třeba nám všem trošku pomůže, protože jsme závislí úplně všichni na těchto těch pudech, na těchto těch pěti pudech. Takže tenhle ten jsem řekla, že to je získat všechny informace, mít co nejvíce informací, a který mě pomůžou, abych získala tu kořist, abych získala tu energii, abych získala tu to všecko, co potřebuje k přežití. Um, takže zajímavé je, to si sami všimněte, že když jsme na těch sociálních cítích, já třeba když jsem na těch videích na tom YouTube, tak prostě točím takhle tím kolečkem, jako že to odvíjím. A vlastně jenom si dělám radost tím, že se dívám další, další, tohle hezký téma, to si budu, a dělá mi to, prostě tohle to příště si poslechnu, a dělá mi to to blaho, prostě najednou se zapomenu a jsem tam e, pár minut a sleduju prostě něco, co, na co ani možná teď honem koukat nebudu, ale jako je to tam, ano, tady je ta další informace, to je to dobrý, to, to si, na to se podívám. A zase je to proto tam, že tak potom hltám po té informaci, abych lépe přežila. To si já pochopitelně mentálně neříkám, ale když tam takhle se zapomenu, tak se to tam děje. Tak tohle to bylo to, to, to důležité o těch, o těch, pěti kódech, těch pudech. A aby jsme se z toho vyvlíkli, protože tohle jako nemá řešení, že jo. E, I když já zase tak do toho nevidím, ale jako je spoustu opatření, že budeme víc šetřit, že budeme ekologičtější, jo, ale my jsme na jedné straně jako budeme ekologičtější, ale na druhé straně budeme zase utrácet, to jsou hrozný jakoby sumy peněz za ty. Za, těch, za, ty větší data, za ten, za ten, větší internet, za tu domotiku, za ty, za ty všechny automatizované věci. To vůbec nevypadá, že to bude ekonomie. To je zase další závislost. To, to prostě bude drahý na energii a hlavně na ty zdroje té planety. Tak je, jako, neumím to, neumím to odhadnout, ale Myslím si, že tam je zase, zase další veliká závislost, veliký hlad toho našeho podvědomí, těch pudů, který chtějí víc, víc a jsou závislí na tom mít víc, víc. To je ten problém, že nám to nestačí, my potřebujeme víc, protože my potřebujeme víc. Proč? Protože tam vylej zase ten dopamín a my máme z toho tu radost, ten slast, takže jdeme od radosti k radosti ale uh, není to prostě rozumné. Takže to řešení, teda já bych to viděla tak, že je to v tom v uvědomění si, protože my máme ještě v mozku ten, ten, ten kortex, ten velký mozek že jo? a ten, ten umí myslet, takže ten by mohl prostě vzít opratě tomu, tomu strytomu, tomu tom té části pudové. A to znamená jíst vědomě, to už jsem říkala. Ten sex, ten je určitě je potřeba ho nějak zvědomit, protože tohle je opravdu pudová záležitost, co se tady děje, je to prostě úplně absolutně neskrocený, že jo teďko být místo dominovat a furt ze všeho těžit, tak prostě se naučit tomu altruismu nějakému, tomu, tomu sdílení, že jo. Ale to se jako nedá naučit takhle, to se nedá poručit, že jo, to se musí učit jakoby od malička, že se pochválí ty děcka za to, když se rozdělili o čokoládu, než když se poprali o čokoládu, že jo. Ale, ale zase, když někdo se popere o něco, co bylo prostě životně důležitý, tak zase tak je to v pořádku, že jo, nejde o to jenom jenom uh, uh, se rozdělovat a nechat se ušlápnout v, tom, v té situaci. Takže, uh, takže, takže se to, by se to mělo učit od malička, nemělo by se teda asi známkovat a jak soutěžit a mělo by se spíš jako sdílet, že ty, co něco umějí, tak to budou učit ty druhý a ty druhý budou rádi a budou zase učit ty další a že se prostě bude sdílet a budeme si to budeme si pomáhat, aniž bychom se vysávali a parazitovali na sobě. Že budeme teda ne ty dominantní samci a samice, kteří tady taky jako furt něco chtějí získat, ale že budeme teda ty, zí, ty, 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 ty altruističtější lidé a že si i ty informaci všechny budeme sdílet a že se nebudeme prostě předhánět tady, kdo, kdo má lepší informace a jak může z ní těžit. Takže se můžeme ten mozek naučit, ten, ten pudovej mozek, ho můžeme naučit, že bude mít dopamin, plezír, tu radost, to potěšení, i když třeba dává dárky, i když sdílí nějaké informace, i když někoho něco naučí, kdo chce něco umět, prostě, že z toho máme radost taky. Aby se to mohlo dít, aby jsme se teda stali moudřejšími a opravdu lidskými, tak je potřeba vyčistit prostě ty vnitřní konflikty. Ono to nejde jen tak, že jo, když tam máme spoustu programů, které ještě jsou tady, jakoby ponížení, smutek, odstrčení, prostě zneužití, tak prostě to, to nám asi nepůjde, že jo? Tak je potřeba si to, si to tam vyčistit a prostě si přeprogramovat, co tam, co tam máme jako křivě, že jo? Zjistilo se teda ve statistikách, že při výchově běžně se kluci chválejí spíš za to, že něco dokázali, že něco získali, že se poprali o svoji svačinu, aby jim ji nikdo nevzal. Takže jsou spíš chválený za svoji bojovnost a že holčičky jsou spíš chválený za to, že byly hodný, že se rozdělili, že, že pomohli. A tím se to tam teda kóduje, že jo. Taky. A teď už konečně přicházím k tomu, k té nemoci toho Parkinsona, protože to to mě připadá, že je to úplně těsně by propojený. Protože e, ti lidé, co mají toho Parkinsona, tak to je vlastně to, oni jsou jakoby trochu stuhlí, mají bolesti, mají ten třes nemůžou dělat ty pohyby, jak by si přáli, prostě to musí hrozný jako nemoc udělat ten pohyb, který tady mám v hlavě a nejde to, že? A tam se stalo to, že ty, ty hormony, ty buňky, které vytvářejí ten hormon dopamín, tam odumírají. Tam sami odumírají ty buňky a nevytvářejí ten dopamin. Takže je ho tam tak málo, že se jim povede udělat jenom ty dva, tři pohyby, a, a, a jsou stuhlí a, a oni mají potom strach něco udělat, takže ten ten ko, to to vnitř ten vnitřní konflikt který tam vznikl u těch lidí, je, že byl na ně kladený velký tlak, když byli malí, a že se na dně někdo povyšoval a prostě jim řekl, jak to děláš, co to děláš, takhle se to nedělá. Jo, vzhledem k těm pohybům, že dělají něco špatně. A oni potom se tak jakoby vyděšejí vyděsejí ty děti, že se bojejí pohnout, aby neudělali něco špatně. To se tam nakóduje jako program, to ponižování a ta kritika za to, že dělali něco špatně, že potom se jim to spustí a oni mají strach něco udělat. Oni mají strach se pohnout, že by to mohlo být špatně. Že by mohli být obviněný anebo jim vynadaný a oni se potom budou stydět a budou se cítit vinný za to, že jsou nešikovní nebo že něco zkazili. Jo, takže je tam to povyšování, ponížení, pocit viny. A takže jsme řekli, že je to neurodegenerativní onemocnění, že tam teda ty buňky nevytvářejí ten dopamín a ten dopamín tudíž nemůže po těch neuronech přenášet tu informaci. A jsou tam tedy i dokonce i ztráta neuronů. A ty dopamíny, co, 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 řídí ten pohyb, je jich tam málo. Oni nebyli pochválení za to, že něco hezky udělali. Čili kdyby byli pochválený, tak by se jim tam vylil ten dopamin a krásně by jim to fungovalo. Ale jelikož byli prostě potrestaný a, a křičelo se na ně, tak oni prostě si nemohli dovolit prostě ten, ten, tu radost toho, co právě dělají. Um. Poslouchala jsem jednoho vědce, že u těch Parkinsonů se třeba dělá to, že se zavádí nějaká elektrická sonda do toho strytomu. a tam se stimuluje přesně ta jedna část, která odpovídá těm pohybům. protože jsme řekli, že je tam fyzická, emocionální a mentální část, protože když by se ta, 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 ta sonda, která dává ty elektrické impulzy, zavedla do jiné části, tak se stimuluje ta jiná část. Ale to ještě vysvětlím. Takže když se to povede, to tam zavést, tak prý ty lidi jsou spokojení, že prostě můžou ty pohyby dělat prostě mnohem jednodušeji a hladčeji. Ale je to dost složitá operace, musí se nosit takový peacem peacemaker, prostě ty baterky musí člověk nosit na sobě. Uh, takže je to dost složitý. Stalo se prý, že se třeba to nepovedlo úplně dát prostě na, ty, na ten milimetr přesně do toho mozku a třeba se uh, začalo posilovat to, uh, ta, ta část, která odpovídá té touze po sexu, takže paní toho manželka, toho pána, prostě si vystěžovala doktorovi, že takhle ne, že on je prostě hrozný, že pořád po ní chce ten sex a že to se nedá vydržet, takže mu to tam potom poopravili. Takže dá se stimulovat prostě, prostě se to tam dá stimulovat nebo na mentální úrovni taky, jako, že ty lidi jsou potom úplně divoký, jak jsou chytrý a všechno mají tu energii a tak, takže to taky, ale přitom se třesou a nemůžou udělat ty pohyby, takže tam to bylo taky špatně. Prostě se to ještě zkoumá, ale už se nějaký věci povedly. Takže ten člověk, kdo má ten Parkinson, je velmi citlivý eh, na uznání, na, ten, na to honorování, na to, na to uznání, na to, jak se prezentuje v té společnosti, jak ho prezentují ta rodina. A, a má ten ohromný, abysální strach, to je strach na život a na smrt, že bude ponížen. A jde mu o to celý život mušlo o to, jak přitáhnout a přilákat to uznání, tu pochvalu nebo nějaké to povýšení. Jak to přitáhnout a získat v rodině i ve, společ ve společnosti. A v momentě, kdy má pocit, že byl opět ponížen a prostě se cítí nesmírně vinej za to, že něco zkazil, že něco špatně udělal, tak se radši paralizuje, to nedělá na schvál, že jo, aby nemusel znovu dělat ten pohyb, protože tohleto ponížení se nedá vydržet, je to prostě jakoby úplně smrtelný. Tak myslím, že jsem to řekla všechno. Ne, ještě tady mám něco. Takže Cítit pro toho Parkinsona, cítit se vinný, chybný a ponížený, cítit se jako bez pochvaly, bez uznání, bez odměny, bez toho pocitu hezkého potěšení tady s tím dopamínem, bez hezkého pocitu toho příjemného, toho uznání. E tak on už nemůže mít vůbec žádné touhy, sny a projekty. On prostě to vzdá, už si radši nic nepřeje, protože nechce být už kritizovaný. A v ten moment, podle mého, se mu, se mu to tam zvrátí, ten, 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 ten pochod té výroby toho dopamínu. A ty bůniky začnou odumírat, ty, co vyrábějí ten dopamín. Takže Parkinson touží po té slasti, po tom dopamínu. Ale při, jakoby on potom touží, to je jako kdyby chtěl udělat pohyb vpřed, ale má to zakázaný stop, dělá pohyb dozadu a je to prostě taková rychlá vibrace, sem tam, sem tam, jako chci, nemůžu, chci, nemůžu, chci, nemůžu, chci, nejsem mrtvý. Takže chci, co vám chci, Nemůžu. Nemůžu to dělat. Byl bych potrestán, byl bych ponížen. A proto už nevytváří ten dopamín. A prostě je to takové, je, prostě, je to je to jako by složil všecky zbraně, prostě už nechce vůbec jít dopředu, prostě zůstává na místě, paralizuje se pomaličko, jen se tady třese. Je v tom ponížení a v té vině. Nemůže jít za svou vášní ani za svým snem. No, tak jsem vám to všechno řekla, co jsem si tady v rychlosti připravila a přeji vám teda krásný večer. Můžeme nad tím zapřemýšlet, co je náš plezír a to potěšení a dělat si to potěšení s maličkými věcmi. Takže hezký večer všem, tak vám zamávám, tady pár lidí mám. Vezměte hosta před kameru. Aha, to se dá, nevěděla. Mávám. No je vás tady hodně dneska, takže, takže se mějte hezky, hezky. Krásný večer. Dokončuju. Papa. Pa.